Tak nějak jsem si, když jsem šla z té léčebny a byla jsem přesvědčená teda jako, že nebudu pít, tak jsem si říkala, jak toto okolí moje ocení, jo? Že vlastně jsem opravdu se do toho pustila, nechci pít a nebudu. A byla jsem i částečně zklamaná z toho, že oni to brali jako samozřejmost. Jo, protože pro mě to byl hrozně velký boj, hrozně velký úsilí. I to potom vlastně venku je mnohem složitější než na té léčebně, ten život samotný, co přináší, odnáší. Tak jsem měla pocit, jako, že to nedocení nikdo. Že opravdu to vzali jako samozřejmost, tak nepiješ, tak nepij. Když spila, tak spila. No, jako, a žádný rozdíl mezi tím. Považovala jsem se, co se týká pití alkoholu, za normálního člověka. A 9 let jsem na gymplu. A řekl bych, že když jsem byl pak na výšce, tak tam byly nějaký ty mejdánky a tam už jsem cítil, že možná piju víc než ostatní. A nebo spíš, že nás zůstávalo pár lidí, kteří jsme tak dopíjeli všechno. Takže když se na to dívám zpátky, tak už tenkrát jsem toho alkoholu, nebo jsem měl větší spotřebu než ostatní. Dá se říct, že jsem na té škole už tak byl zvyklý a na těch kolejích, že se prostě pilo a že jsem se toho rád zúčastňoval. Aktivní odpočinek v hospodě je v Česku celkem normální. Když někdo opilí, tak se to většinou přejde tak nějak s humorem. Mně to bylo o tom, že když vlastně přišla ta velká chuť na ten alkohol, nebo jenom to probliknul a blik a najednou znova ty pocity prostě na píce, tak nějakou činnost jsem musela dělat. Svýho času jsem furt poklízela, protože když jsem poklízela, tak jsem myslela na to, jak je uklízeno, ale zahnala jsem ty myšlenky na to pití. Jo. Jakmile to na mě šlo, tak jsem se zaměstnala něčím jiným, než tím, abych myslela na to pití. Nedá se říct, že alkoholismus vzniká z toho důvodu, že někdo víc pije, než ten druhý. Já bych řekla, že je to jednoduchý. Prostě je hrozně jednoduchý se nekontrolovat a vlastně z toho pití sklouznout toho alkoholismu. Je to hrozně jednoduchý. Jo, protože pije se, člověk si, já si říkám, všechno zvládám domácnost a platit nájem a v práci všechno v pohodě zvládám, jenže ono už svým způsobem i při těchto činnostech, že jsem všechno zvládala, už denně popíjela, tak jsem si toho nebyla vědomá, ale už jsem ten alkoholik byla.